Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak se pokusit přihlásit do ChatGPT, i přestože je ChatGPT momentálně na maximální kapacitě. Způsob, který si ukážeme, je naprosto jednoduchý, ale občas bude vyžadovat malinkou trpělivost. Jak můžete vidět, jsme společně na stránkách ChatGPT a jsme upozorněni, že ChatGPT je momentálně na maximální kapacitě. Pokud se toto chceme pokusit obejít a přihlásit se do ChatGPT, na jakémkoliv prohlížeči začneme klikat na obnovení stránky. Po malé chvilce byste do ChatGPT stejně jako já měli být vpuštěni a měla by vám nabídnout možnost pro přihlášení anebo registraci. Tento způsob občas vyžaduje trpělivost, ale většinou tak do 30 sekund jsem byl vždy vpuštěn do ChatGPT. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.